Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. She's a dolly in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. Goldfinger s tým dnes večer v červeném rohu. Mahmud Mahmuradov. Hello guys. Stay within the rules all time. Fight fair, fight well, and always for win. If you wanna touch gloves, do that and go back to your corner. Good luck in your fight. Спонсор данного ролика – компания 1xBet. Самые большие коэффициенты и быстрые выплаты. Все ссылки вы найдете в описании и в закрепленном комментарии. Переходите, регистрируйтесь и получайте крутые бонусы. Těšil se na to, ukazoval mi, jak má husí kůži. A jsme domluveni, že když mu zaklupu, tak skočí koleno. Takže dám vám vědět. Že to bude počut? Uvidíme. Je to zatím největší zápas jeho kariéry. A pozor. Pozor, teď není čas na to. Nějak zvlášť se bavit s diváky. Udá, ukazuje svoji tvrdost od prvních vteřin. A tenhle oktagon může být oběma malý. A Udá znovu jde, nepříjemně, tvrdě. A Mach to bude, kdo vezme Udu na zem. On mi říkal, počkej kamaráde, všichni myslí a špatná zem, ale to tak není. Tak Uda má 7 ukončení na submisiu, takže z jeho pohledu jeho pokusy o tekna boli jasné. V Machovom prípade je to každopádne prekvapujúce, evidentne aj pre Udu. Zatiaľ si kontroluje halfguard, snaží sa byť ňom aktívny. A diváci pomáhajú Machovi. Je fakt, že sme Macha snad ešte nevideli takhle brzo vzít zápas na zem. Tvrdý úder, tak tam přišla tvrdá pravá. Pojď nahoru. Dává na jeho mat. Chce si řídit tenhle zápas. Komunikuje s Udou. A potom loktuje tam troška krve. Vyzerá, že Uda nejde vo vlasoch otvorený nad čelom. S Martinem Vettorym Uda bojoval a prohrál v UFC. Má tam 2 zápasy, 2 porážky, ale je fakt, že mu v jeho části kariéry nedávali nic jednoduchého, ale tak už to prostě chodí. Mach už dostal také nabídku do Dana White Tuesday Night Contender Series, ale domluvili jsme se spolu. Pozor na to koleno, hodně nebezpečné. A teď Mach skočil. Ještě jsem nestihl ani zaklepat a už mě Mach předbíhá. Znovu nebezpečné koleno Udy. Ale Mach pretočil Udu, opäť kontroluje on to pletivo. Snaží sa tam byť aktívny, tam bol pokus o strach. Do slabín, ak tam odadoval, ale tomu ukazuje, že malo by to byť v poriadku. Čas beží dál. Mach nenastupuje poväčšinou proti mužům, ktorí sú väčší. Tohle bylo něco, dámy a pánové. Viděli jsme 2
zápasy se světovými borci a dva zápasy, ve kterých se ti domácí vytáhli. Tak toto byla riadna klincovačka. Uda stále leží otrasený na podlahe. Tam tie údery absolútne prešli do úplnej vypínačky, tu si to môžeme zopakovať. Bum! Tady tá ostrá pravá, pustíme si ešte po oktagonu, ale jestli ste niekto mieli pochybnosti o tom, jestli Muradov zvládne veľkého soupeře, ťažkého, tak tady je odpoveď. A tá je tedy jednoznačná. Jednoznačná. Absolútne tvrdá, nekompromisná. Tu na vidíme, Uda už bol úplne mimo. Takže Mach Muradov si pri svojej premiére v oktagóne pripisuje tak fenomenálne víťazstvo v prvom kole. A Mach ukázal v tom zápase komplexnosť, takedown, inkasoval nepříjemne, dokázal si správne nadčasovať veci, vyhnul sa ťažkým vecem a sám tedy obrovské rychlosti, ta práce, kterou odvádí Fankosu, jde zkrátka vidět. Absolutně prehladom si odmanéžoval celý ten zápas, zjistilo to podle jeho nôd, tak jako si tomu představoval. A absolutně zaslouženě dominantní vítězí v tomto zápase.